Nazdár. Jste ve vozíčku, viď? Jo, šafnu. Pojď. Pojedeš. Panička nepojede, co? I ta kára je tlustá. No, ale já nejsem ty, podívej se, ale já jsem vědu krásně. Já taky. Jsi s tím zápasy. A co? Tak, kdybych vezla už cihly pomalu. Jaký cihly ty, no tak jsou trošku tluščí, no. Tak a jsme doma. Až domů. Jsme doma. Přivezli. No, Jsme doma. No. Teď mám tam tvoji hlavu akorát, takže. Jsi princezna, viď? A počkej, tak pojď, ty se popravíme. Já vám přinesu ještě vodičku, vy tam máte ještě vodičku. Dej jim tam tu. Proč ma takhle házíš? Já si ma neházím, se převrátilo, ne, když jsem koukal tam no na tak vůz. můžeš dát pozor. Můžeš zabrzdit, ne? Už to utahaný, viď? Miminka jsou utahaný. Může chytit, viď? No, on z vás paníček musí ještě vytřást, víš? Všechno jídlo, co se snědli. Myslím tě, nech toho ty případy. To je pravda. Ty s nima zacházíš jak to. Jak s kamenama, viď? Ty taky miminka krásný, viď? Co ty krásko? Pojď sem, pojď. Jo. Ty jo, ty jsi tlustej. Ty vodo, to nemůžu. No a rovnou to se mohla vyčůrat to. Ty No nádhero. Hele, už jsem nábedná, už nejdete ven, už to byly dneska venku dost. Já vás potom přijdu akorát zvážit. Co tamhle to? Co tam rošlapala hovna? Ne. Tam jsou hovna. Jsou tam hovna, já to nemůžu. Máte tam hovňa? Hovňa tam máte. Blbíni. Tak čus.